Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Jaká je cesta od policie k fotografii? O tom si dnes budeme povídat s fotografem Jaroslavem Staňkem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Staňko, tak jaká je cesta od policie k fotografii? Protože vy jste teďka otevřel nedávno svou první individuální výstavu na Vsetíně a vlastně už se z vás stal takový docela známý místní fotograf. Tak ta cesta může být poměrně jednoduchá. Já jsem té policii nastoupil ke složce z cizinecké a pohraniční policie. A tam odsud jsem byl vyslán na kurz kriminalistického technika do Pardubic, kde jsem vlastně poprvé přičichl k filmu. Tenkrát v těch 20. letech se ještě jako fotilo na klasiku, analogově. Takže tam poprvé jsem se setkal s nějakou fotokomorou, jo, s filmem a podobně. Takže ta cesta byla takováto. Nicméně vám ta fotokomora a ten klasický kinofilm zůstal. Je to tak? No je to tak, no, ale jak potom s nástupem jako digitální techniky, samozřejmě jsem si někdy, já vím, v roce 2004 nebo kolik pořídil první digitální foťák a s tím jsem začal nějak tak vážně pracovat a fotit, ale pořád někde prostě v hloubi duše ještě jsem měl schovaný jako ten kinofilm, jo, a práci s tím analogem. A ten digitál tady v některých těch věcech prostě nějak mě neuspokojoval, protože zdálo se mi to tenkrát takové hodně sterilní. Takže pořád ještě v hloubi duše to nějak přetrvávalo a nakonec došlo k tomu, že asi v roce 2006 jsem si přes bazár koupil svůj první analogový foťák, zrcadlovku a pár filmů a začal jsem zkoušet fotit. V té době už to muselo být velmi laciné, protože na to už skoro nikdo nefotil. No, bylo to takové nějaké zpátečnické, protože všichni to prodávali a zbavovali se tady těchto foťáků a fotokomor a kompletních vybavení. A tak já naopak jsem využil toho, že ta cena byla tak nízká, tak kromě toho foťáku jsem si zajel teda ještě někam do Čech a kde jsem vlastně od nějakého chlapa koupil komplet prostě v fotokomoru od A do Z a to jsem si převezl domů a začal jako pracovat tady s tímto a učit se, což nebylo tak jednoduché, ale podařilo se snad. A jakými tématy jste začínal? Vy jste začínal vlastně nějakým dokumentem možná nebo nějakou takovou archivní fotografii pro policii České republiky, ale potom, co by fotograf, který se věnoval té fotografii sám na své vlastní triko, u čeho jste začínal? No, tak já jsem začínal tím, že jsem fotil lidi kolem sebe, které jsem měl vlastně nejblíž, kamarády a rodinu a podobně. No, ale potom vlastně, jak jsem skončil u policie, dostal jsem se jako takovou cestou k sociálním službám, konkrétně k organizaci Auxilium. A tam se mi úplně nabídla prostě možnost vyzkoušet si vyfotit sociální dokument, protože ten mě už předtím zajímal, jo. Prostě mi to nějakým způsobem oslovovalo a chtěl jsem fotit něco, co má prostě nějakou větší hodnotu, hloubku a prostě sdělit těm lidem nějaké mé pocity, jak třeba tu problematiku vidím já. Tak, takhle jsem k tomu dospěl. Jak vás moc ovlivnil Jindřich Štrajt, také vsetínský rodák, jako jste vy, který se sociálnímu dokumentu věnuje, významný rodák? No, já myslím, že to byl právě takový ten prvotní impuls, jo, tady v tom sociálním dokumentu, protože já samozřejmě jsem se o jeho práce, jeho dílo jako zajímal a nějak mi to tak řekl jako nakoplo tady k tomuto, jo. Ale pak už jsem se samozřejmě začal jako nějak rozvíjet sám, protože já jsem takový ten typ člověka, který se nechce nechat někým příliš ovlivnit, jo. Takže já samozřejmě se dívám, kdo co fotí, jak fotí, ale neupínám se k tomu. Jo. Snažím se prostě jít nějakou svou vlastní cestou. V čem je ta vaše cesta originální? Tak já nevím, jestli je originální, ale prostě snažím se fotit tak, jak to vnímám, jak to cítím. Jo. Prostě, ať už se to týká kompozice, ať už se to týká nějakých těch příběhů těch lidí, tak prostě mě baví ty lidi pozorovat, sledovat, prostě navázat s nima kontakt a prostě pak se to začne jako nějak tak všechno objevovat. Jo. Vy jste ty své sociální snímky vystavoval i v Senátu parlamentu České republiky. Kde všude? Jako kromě toho Senátu, myslíte? No, tak
Pokud se týká jako toho souboru pro Auxilium, tak ten soubor se nazýval Já člověk a bylo to, je to prostě jako soubor o klientech organizace Auxilium. O tom prostě, jak prožívají ty své chvíle jako v té organizaci a podobně. Jo. Takže tam ještě následovala nějaká řada výstav. No a asi 2 roky na to mě oslovila organizace sociální služby Vsetín, která má řadu jako pobytových nějakých organizací, nebo jak to řekl, zařízení, ne organizace, zařízení. A tenkrát v rámci transformace sociálních služeb, která se rozbíhala, tak chtěli prostě taky zpracovat nějaký dokument o té stávající situaci, která tam je a která by se měla změnit. Takže to byl takový první, dalo by se říct, takový větší počin. No a pak se to zase rozdělo. Vlastně pro tuto organizaci následovala celá řada dalších prací a dokumentů a výstav. Nejen pro tuto organizaci, ale i pro organizaci sociální služby Uherské Hradiště, Frišták. A nějak to vyvrcholilo takovým projektem, který se nazýval Jsem tvůj soused. Tak. Vlastně šlo to přiblížit široké veřejnosti život těch lidí v těch sociálních zařízeních. Většinou to by prostě jednalo se o lidi s mentálním postižením a přiblížit jejich prostě problematiku běžným lidem. V té době se vlastně stavěly menší zařízení a ti lidé se tak nějak integrovali více do té společnosti. Takže asi to byl cíl. To byl právě cíl, no. Prostě připravit tu společnost na to, že už nebudou jako v těch, jak se říkal, velkokapacitních zařízeních, ale že budou prostě v nějakých menších daleko, jo, nějakých bytech a podobně, ale budou prostě už mezi lidmi, tak aby ti lidé prostě na to byli nějak tak připraveni. Já jsem už na začátku zmínila, že vy jste před několika dny otevřel svou vlastní první takovou větší výstavu, ale to téma je jiné, to není sociální dokument. Jaké a proč je jiné? No, téma je jiné, to máte pravdu, ale já ještě, než jsem začal fotit tady tyto věci, jako tu sociální problematiku, tak jsem samozřejmě fotil jako i přírodu, krajinu, tím většinou každý nějak taky začíná. A teď v této době těch posledních 2 let, vlastně ta doba mi nahrála k tomu, ta doba covidová, kdy prostě nějak bylo víc času, kdy pracuji ve školství, takže školy byly zavřené, takže nebyl takový prostě, no prostě bylo víc času tady na takovéto věci a nemohlo se cestovat, tak jsem si říkal, zkusím prostě se vrátit té přírodě, protože měl jsem už delší dobu nějakou takovou touhu fotit vodu. Jo? Fotit vodu a kámen a pořád se nevěděl, jak to uchopit, jak se s tím popasovat. No, protože fotit tu vodu, vodu fotila spousta lidí, ale prostě pojmu to tak, aby to nebylo klišé, abych to tak pravdu řekl. Jo? No a přemýšlel jsem teda kam vyrazit, kde začít a jakož se cestovat nemohlo, tak jsem se začal rozjíždět jako tady po okolí. No já jsem v podstatě zjistil, že tak, jak je to u těch lidí, že taky prostě nemusíte jezdit někam, já nevím, do Afriky a podobně, abyste vyfotila zajímavý dokument, ale stačí se porozhodnout kolem sebe, protože ti zajímaví lidé jsou všude, tak jsem zjistil, že i ta příroda, jo? I když si myslíme, že není atraktivní kolem nás, tak není to vůbec pravda. Jo? Opravdu se stačí prostě dobře dívat, toulat se tou krajinou a ono se to začne samo objevovat. Je zajímavým zdrojem. No, to určitě. Já jsem se dívala na ty snímky. Můžete prozradit tu vaši techniku, protože ona, ta voda, skutečně působí jinak než na ostatních běžných fotografiích. Je taková trošku rozmazaná, trošku tajemná a možná by na první pohled divák ani nepoznal, že jde právě o vodu. V čem tkví to tajemství? Tak ono to ani není tajemství. Je to tím, že tady tuto tematiku jsem se rozhodl prostě fotit na analog, to znamená na film, na filmový materiál. Fotím to běžnou zrcadlovkou, kterou jsem si koupil v bazaru a využívám filmy z pravidla Ilford, Trix, kteří mají citlivost 400 ASA. A to samo o sobě už prostě v těch podmínkách, ve kterých fotím, většinou to jsou nějaké rokliny a podobně, které
kde prostě není toho světla až tak příliš. A ta citlivost toho filmu už prostě vede k tomu, že se většinou fotí na nějakou 20-30 sekundy. Takže prostě i to podání, i ta pohybová neostrost je taková, prostě jaká je. On je to v podstatě trošičku osobozující, pokud se fotí na film, protože pokud fotíte na digitál, tak tam vám to nabízí spoustu možností. Jo. Prostě obrovská škála ISO citlivosti. Když to tady člověk zatím nemusí přemýšlet, prostě hledá to, co je zajímavé, co ho osloví a pak fotí. A když to potom vyvoláváte, jak velký je z toho odpad, když to tak řeknu, protože když fotíte na digitál, tak o tom nemusíte přemýšlet. Jedna fotka je hezká a 10 vyhodíte, protože se nepovedly. Tady už to asi tolik nejde. No tak, tady je to asi tak, že z průměru z toho jednoho filmu zhruba 2-3 snímky jsou jako použitelné, nebo použitelné jsou takové, za kterýma už si jakž tak stojím, a z těch se potom ještě samozřejmě dál vybírá jako na tu výstavu, takže já nevím, jestli prostě cirka na těch 40 fotek, které jsou vystaveny, padlo možná nevím, nějakých 30-40 filmů. No, 30 já se teda jenom zeptám, kolik dneska stojí kinofilm, protože to už asi se možná ani nedá sehnat, nebo dá se to sehnat. No dá se to pořád ještě koupit, to není problém, ale už řečeno přes internetový obchod, jo, takový prostě v kamenném prodejně už to nekoupíte. Ale jako není to problém ještě pořád. Samozřejmě ta cena pořád jako nějak tak narůstá, protože s tou dobou, ale i ten odběr je čím dál menší, takže prostě ta cena Moniko pořád roste nahoru. Stává se to možná luxusní zboží. Tak dá se to tak jako říct, no. Tak je to spíš pro takové feinschmeckery, že jo, záležitost, protože opravdu jako zase pokud tomu někdo neholduje, tak je to poměrně jako náročné, ale když se do toho procesu dostanete, tak zjistíte, že to zase celkem jde dobře. Co chystáte ještě na nadcházející dobu? Plánujete nějakou další výstavu, nějaké další téma, do kterého byste se chtěl pustit? Nebo prostě čekáte, co přijde? No, tak jako něco malinko jsem začal, jo, takže tak, jak jsem pracoval tady na té vodě a těch kamenech, tak teď bych chtěl zase něco ze souše, tak říkají, ale zase měl by to vlastně zase někde prostě možná poblíž vody, ale už spíš tak koles a takové zase detaily, jo. Detaily přírody. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl fotograf Jaroslav Staněk. Díky moc, že jste přijal naše pozvání. Taky děkuji za pozvání.